potřebujeme udělat... Mime! Co jsi to provéd na Mineru? Ježišmarja, ty jsi zabil dragonka a hejlovce, no ne, nechoď pryč, jen se ukáž. No jo, tak to je jasný potom, tady chudák dragonko ukazoval hejlovcovi miniaturu, no. A to tě chtěl hejlovec zastříhat, že? Ale to jsem, já jsem ho tam viděl a říkal jsem si, ten ještě nepřijde, ten je daleko. No jo, hele, no jo, tak to vidíte, no.